Já acho me sim. Só se sim, já acho me sim. E se você pomos mim? Mama je co? Mama peče. A Jojo je pomocník Micha, si tak myslí? Ne! Maminka si vezme kusy těsta, jo? Aby mohla dát palačinku. Tak, pusta mamku. Jo. Tak, a teď ti zase Michy Michy. Jo! Mama! Mama peče, víš, jo? Jojo. No, máma peče. Jojo. A Jojo, Micha. Michy, Michy. Tak pěkně ty to děláš. A co to bude, jak to bude? Ham to bude. A kdo bude dělat ham? Jojo. A kdo ještě? Táta. Jojo. A ještě kdo? Máma. Máma bude dělat taky ham. Jojo. Jojo, to se nám to peče, to je dobrůzka. Au, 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 pozor, no. Ukáž, jak dáš mi chci mít ještě? No pořád nemusíš. Alo, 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 pro mě no. Maminka to umí, maminka je šikovná, že? Mám koukáš, jak obrátíš páčinku? Marmeládka, no? Je, tak. Vypadá krásně. Tak udělej ahoj. Dej papa ahoj.